Psal se rok 1975. Začala občanská válka v Libanonu. Během 15 let bojů mezi křesťany a muslimy zemřelo přes 100 000 lidí ve válce, která téměř zničila Libanon. Jerry Resami si přesně pamatuje, kdy přišla válka do jeho horské vesnice Švejfet. Lidé byli zabíjeni kvůli náboženství. Bylo tam tolik nenávisti. Pamatuji si, že jsem vlastně vyrůstal v bunkrech. Bunkry a bombardování byly naším životním stylem. Nepřítel byl velmi odhodlaný. Chtěl mou smrt. Jerry byl muslim a jeho strach se brzo obrátil v nenávist. Křesťané nás denně bombardovali. Opravdu jsem si myslel, že to byli převtělení ďáblové. Nenáviděl jsem je celým srdcem. Pokud jsem nenáviděl křesťany, nenáviděl jsem Židy 10krát více. Jerry pak vstoupil do milice a začal bojovat. Musel jsem zachránit svou zem a svou existenci. Zabij nebo budeš zabít. Brzo se síla zbraní stala mým útěkem od reality a byl jsem na ní závislý. Byla z toho závislost na síle zbraní. Ať to bylo cokoliv, samopal, pistole, granát, mina. Stala se z toho velká závislost. Ale časem po tichou zabíjení začal Jerry pochybovat o jeho víře v islám. Viděl jsem nepopsatelné zlo, před kterým člověk nebyl schopen utéct. A pokud ti náboženství říká, že člověk je v podstatě dobrý, je to lež kolosálních rozměrů. Protože jsem viděl, jaké je srdce člověka a jakou hruzu dokáže způsobit. Viděl jsem lidi ležící na ulici, v louži krve, jako nějací psi. Viděl jsem, že na člověku není nic, čím by se mohl sám od sebe vykoupit. Jak může mít člověk dobré srdce, jak to říká například islám, když není schopen před tímhle utéct. Není to nějak jinak? Po 3 letech bojů Jerry viděl, že válka nevede nikam. Taky to viděla i jeho matka, která se o něj velmi bála. To ji přimělo, aby sehnala falešné dokumenty a dostala Jerryho a jeho bratra ven z Libanonu. Po několika měsících začal Jerrymu nový život v Americe. O tom jsem snil, žít v takové zemi, která reprezentuje svobodu, volnost. Přijel jsem ze země, kde jsem neměl vlastně žádnou svobodu díky válce. Brzo jsem potkal dívku a zamiloval se, ale byla to křesťanka. Když jsem ji poprvé viděl, něco se mnou stalo. Byla to láska na první pohled. Věděl jsem, že je to ta pravá pro mě. Vlastně byla křesťanka, ale byl jsem tak slepý, nedíval jsem se na to. Byl jsem zaslepený láskou. Za několik měsíců ji nabídl sňatek. Ve svých 19 letech jsem se modlila, jestli je to Boží vůle si ho vzít. Po dlouhých a dlouhých modlitbách jsem v tom nakonec měla pokoj. Ale řekla jsem své podmínky. Budeme společně chodit do církve jako rodina a naše děti budeme vychovávat jako křesťanské. Jerry souhlasil a přísahal, že se nikdy nestane křesťanem. Říkal jsem ti, že se nikdy neobrátím. Byl jsem vychoval jako muslim a zemřel jako muslim. Nic, co uděláš nebo řekneš, to nezmění. Neřekla jsem na to nic, vůbec nic, jen jsem se začala modlit. Jak Jennifer pokračovala v modlitbách, Jerry četl Bibli, hlavně proto, aby dokázal, že Bible nemá pravdu. Ale namísto toho začal vidět základní rozdíly mezi islamem a křesťanstvím. Jak jsem posuzoval verše, tak jsem viděl to revoluční učení. Ze všech vznešených jmen islámského Aláha ani jedno není láska, ani jedno není otec. Ale četl jsem o jiném Bohu, který miluje člověka tak moc. I potom, co si člověk proti němu zbouřil, tak pro člověka našel východisko. Takže můžeme k němu dneska přijít a říkat mu Otče, Abba. Tohle nebyl Bůh islámu. Takže během jednoho nedělního shromáždění v roce 98 Jerry udělal krok víry a přijal Ježíše jako svého Pana a Spasitele. Bylo to jako když mi spadly šupiny z očí. Poprvé jsem mohl vidět, že Bůh mě celé ty roky ochraňoval. Už jsem měl být dávno po smrti, ale on mě uchoval při životě pro tuhle tu chvíli, kdy jsem ho přijal. Jejich životy už nikdy nezůstaly stejné. Potom, co jsem přijal Ježíše, jsme začali být s manželkou opravdu jednotní.
Začali jsme chvalit Pána. Je to vážně takové požehnání, že Jerry našel Pána, než jsme založili rodinu. Jerry vypráví svůj příběh od války v Libanonu po milující národ Ježíše Krista ve své knize Od džihádu k Ježíši. Ví, že Bůh má plán, jak zasáhnout muslimy evangeliem. Bůh říká, v posledních časech vyleju svého ducha na lidi. Říká, že staří budou mít sny a mladí vidění. Vidíme, jak se tohle vyplňuje dneska. V islámském světě muslimové všude ve světě mají vidění a sny. Zjevuje se jim Kristus a ten je vyvádí z temnoty do světla. Jerry je opravdu vděčný za svůj životní příběh. Měl jsem být na věky v pekle, tam bylo moje místo, ale Bůh ve své nekonečné milosti poslal svého syna, aby zemřel na místo mě. Takže já už nebudu na věčnosti v pekle. A není to nic, co bych udělal já ze svých sil, ale je to to, co Spasitel udělal pro mě na kříži před 2000 lety.